Václav Sejk. Filana! První to trefil jak Nono Hybale. A ještě jedna střela, která končí gólem. Ještě Filá, ještě je tam dorážející. Krištof Daněk 7-0. Adam Karabec. Jehož levačka zblokovaná, končí síti. Hledá Daniela Filu. A prosadil se. Krásná patička Karabce, pokračoval. Ještě Krištof Daněk a Václav Sejk tuhle nádheru zakončil gólem. Připravil šestý gól. Daniel Fila. Fila na hrany gól! Ještě posunul na Michala Ševčíka, ten šajtlí dává gól. Krištof Daněk, výborná přidávka na Valentu. Je srovnáno 1-1. Gabriel. A jeho pás, po kterém už je to gól! Ulfarsson. Ten balon propadl na zadní tyč a tohle je možná postupový zákrok Matěje Kováře proti Fridrikssonovi. Český tým